jsem si do garáže takovýhle ventilátor. Je to nějaký italský. Má to příkon 3,3 kW. Akorát a průtok to má nějakých 530-580 metrů krychlových za hodinu, myslím. Super je to, že to má nerezovou vrtuli, což je pecka, nic se tam takhle velkýho nedostane. Má to sice pomalejší náběh, ale je to paráda. Hřeje to suprový. Jediný, co je nevýhodou v tom, že to má 3,3 kW, jak já to nahodím na tady ten můj starý buben, tak mi to vyhazuje teplnou pojistku. Takže jsem se rozhodl udělat prodlužku na třifázovou, starou klasickou pětikolíkovku. Už jsem si podíval na starou prodlužovačku, kterou mám na svázečce, jak to tam je udělaný. Přímo od chána, od elektrikáře. Nevím, jestli to je správně, ale funguje to. Tak se do toho pustím a udělám si novou prodlužku. Je to nějaký kábel, když mi instalovali klimatizaci. Když to tady nechali. Voilà. Když mám ten ventilátor, tak tady je termostat dokonce. Nevím, po kolika stupních to je, ale poslouchejte. Jo. Když okolní teplota prostě klesne, tak se sepne a když stoupne, tak se vypne. Samozřejmě v zimě to nemá smysl, že jo. Všechny topní spirály, polovina, jenom ventilátor, nula. Já jsem s tím maximálně spokojený, úplně paráda. Prodlužka funguje, Hornbach opět nesklamal. Nevím, 49 korun, 79 korun, ta zásuvka pětikolík. Dutinky to nepočítám, ale to je paráda. Šup,
A jdem. A už to topí.